Jarní zemědělské práce jsou, jak se říká, přede dveřmi. Proto se všude, pokud nezačaly práce samé, připravuje vše potřebné. Tady vidíme, jak se připravuje na svůj vysoce zodpovědný úkol Sokolovská strojní stanice. Zemědělské stroje byly na zimu uloženy v rozsáhlých halách stanice. Teď se provádějí poslední opravy, aby mohly stroje ze všech sil pracovat pro splnění jarních zemědělských prací. We'll be right back.
Thank you.